Práško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a jelikož je tady je další středa, tak se opět podíváme na nějaký strašný stroj. Uh, na streamu, teďka na pár streamech, v předchozích dnech jsem se vás ptal, jaký stroj a docela jsme se s četem shodli, že STAčko. Uh, ačkoliv to je jako, samozřejmě, některý výbovém možná tady jako uvodcení uh, legendárků, tady s, nevím, co to je, někdo víte, jestli někdo víte, třeba jestli to je z nějakého anime nebo z nějakého jako seroše. A uh, můžete určitě napsat do komentářů. Každopádně, dneska se podíváme na stroj STA1, japonský osmičkový techtý metkovliny na ST-báka. Tenhle ten stroj je prostě tak jako extrémně voničem. Um, úplně jednoduchý důvod. Jste velký tank, jak můžete vidět teďka armor. Jste papír ze předu 70 mm, nemáte žádný armor. Z boku, vás takřka skoro každá osmička propáře hčkama. Uh, nejste tak moc pohybliví, co se pohyblivosti týče, tak pa uh, maximálka 50, co máte 20. Což ale jako mh, není vůbec za stolik. Já si tady jenom rychle nahodím režim soustředění, ať mi tady nechodí notifikace. A co se dělá týče, myslím si, že dělo dostávalo v nevím, v posledním třeba roku, že tam proběhl nějaký buff reloadu, protože nabíjíte pod 6 sekund, já mám za to, že to STAčko nabíjelo přes, přes 6 každopádně ani tak to DPMko není vůbec dobrý, jako 2300 DPMko na osmičkový metko Hele, podíváme se třeba na Na Cenťáka, Centiák má dva a půl Tady Favo, to má dva sedm dokonce Nějaký jiný metko, osmičkový uh, Třeba 44 kg To má teda menší, ale 44 kilo má fakt malý DPMko, STGčko taky, ale uh, To se na DPMko prostě nehraje uh, Protože ty tanky mají armor, proto nemají DPMko, -ko. je ten stroj, prostě ten armor nemá a nemáte ani to DPMko, co je na tom díle ale příjemný, abych tomu jenom nekřivdil, tak máte 10 stupňů gun deprese, což je určitě fajn a máte moc pěkný 275 penetrace heaty, to znamená, že i v devítkách vám ty goldy stačí na třeba ty jako nejop, nejop, nejopanceřovanější devítky někam rozhodně do spotu. Kdyby někdo třeba chtěl vozit kalibrovky, nemyslím si, že to je dobrý nápad. Ten reload je už je jako, je jako takhle krátký, na to, že ho ještě prodlužovat právě kalibrovkama. A 303 mm na hitu by tam potom bylo a to reálně nepotřebujete. Těch 275 v základu úplně stačí. Vybavení vidíte, co se provizí týče. Mám tady obě rádla, mám tady velký benzín. Případně v popisu je detailně rozpis vybavení, jako v každém videu, kde já hraju nějaký tank. A... Nebudu to asi dál zdržovat, jo, ještě třeba ta legendárka, já nevím, kolik stojí ta legendárka, já, mám, já ji mám na tohle určitě koupenou už strašně dlouho, ale ale nechci kecat, uh, pokud někdo z vás tu legendárku nemá koupenou, tak uh, kdybyste napsali dolů do komentářů, kolik to kamo stojí, uh, určitě bych to nejenom já ocenil, takže uh, předem díky. Tak jo, zahrajeme se s tím strojem. Třeba dvě naživo komentované bitvy. Doufám že, se, uh, doufám, že se aspoň trošičku zadaří, ačkoliv nečekám nějaký skvělý výsledek, protože prostě je to STAčko. Aspoň, že jsme dostali Top, uh, top Tier Matchmaking, hmm. co není ale úplně dobrý. Je to RACčko v Enemy týmu, protože <laughs> je třeba docela vtipný. Přesně matchup tadyhle toho STAčka a Centuriana RAAC, který. Má podobnou pohyblivost, sice menší maximálku, třeba o 300 400 větší dpm, -ko a má armor, který prostě v podstatě. Cen má v podstatě neprůstřelnou turetu pro většinu osmiček. Uh, no. Musíme se tady něco udělat. Co se týče gunhandlingu, vidíte, že to není vůbec jako špatný. Uh, když doměříte, tak je ten kruh relativně malý. Aspoň něco. Tak, já mám trošičku strach, kde bude to RACčko, tady bude RACčko. Dám sem na pomoc Progo. Pro. Tak můžu tady začít, e, ten cent je tady sám, to je paráda, jo, není tady sám, 49 tam je. To je určitě jako hodně nemilý. Jsem trošičku, Nečekal, že tam bude, ale měl jsem to čekat. A oni tady mají celý tým. Oni tady mají celý tým. Tak, poslední rána, beru nohy na, hra, na ramena a jdu pryč. Jdu pryč, pokusím se ujet pryč. Pochybuji, že to stihnu ujet pryč, protože ta pohyblost prostě není úplně žádná jako skvělost. Bohužel. Kyler mě bouncenul do boku. To byl samozřejmě halus bounce. Tenhle ten bounce nikdy neměl stát. Soutně nevím, kam mě bouncenul. Možná jenom Jo, mám poškozený pás, pravděpodobně mu to za nula do pásu. Tak. No. Ta 49 si pro mě pojede. Ten na slunce jasný. Já ne. Já zkusím ještě změnit pozici. Hm, ten na mě teďka napráská. Pokusím se přežít aspoň co nejdíl, najít si ještě nějakou pozici. Oh. Uh, Hrozný problém je, když koukáte takhle dozadu, tak vidíte, nemáte vůbec ani depresi. Uh, přes ten engine deck máte jenom elevaci. Uh, prostě ten engine deck, jak je vystoupil, jak se, tak tam to dělo nejde sklopit. Je velký problém s tímhle tím strojem střílet přesně takhle jako dozadu. Uh, musíte se vždycky natočit aspoň bokem. No a tady prostě už dostanu bídu. Hmm. rácečko bohužel, budu bouncovat. Ten Kyler si pro mě dojede. Po mě píkne ten likan. Hmm. Tak nějak trošičku uh, jsme neměli úplně tým. Enemy tým měl kompletně celý na ten Ačkový flank, což jsem vůbec nečekal. Uh, měli tři heviny. Uh, a stejně tam jel úplně celý tým. To se jako nevídá úplně často. Takže trošičku jsme dostali prostě Tak Takzvaně pozice týmu div. No a ten číš to bude mít tady rychlý. Tak klasický trend tady té uh, série, kdy. Pokud hrajou dvě bitvy s tím strojem, první je zpravidla fakt špatná, druhá je zpravidla ne úplně tak špatná, řekl bych třeba až trošku lepší, tak uvidíme, jaká bude druhá bitva. Každopádně tady bylo tak nějak vidět, že jsem v podstatě nemohl tak nějak nic moc dělat, mohl jsem udělat to, že jsem, to že jsem mohl dřív ujet někam dozadu, zkusit ještě nějak líp přežít, ale... Uh... Hlavně se blbě hrálo prostě proti tankům, který jsme měli proti sobě. No, 900 damage, to není úplně nádhera a teda ten tým taky není úplně nádhera. No, zkusíme druhou, zkusíme druhou, doufám, že bude aspoň, aspoň o krapítek, krapítek lepší. Opět osmičkový matchmaking, full osmičkový matchmaking, žádná sedmička, OK. Tady bude docela damage, -e. no ale přesně, já se podívám do toho enemy týmu a vidím 53TPčko, je to hevina, nejde to úplně srovnávat, ale prostě lepší tank. Chimera lepší tank, Emil lepší než tohle, aspoň v enemy týmu druhý chudák v STAčku, ale je tam 49. -ka. Samozřejmě tenhle ten stroj je potrava pro 49. -ku. Je to magnet na Hčka. Stroje, který mají derpy, uh, dokážou být hrozně nebezpečný. Takže si určitě dávajte pozor na borsigi, na vafle, na Isuny. Na tanky, co mají prostě v obrovskou alfu na Hčku, protože jste schopni dostat Hčku třeba ze Není jako vůbec Něco, co byste chtěli, že ano? Tak bohužel úplně early spot. Neuvidím ho. 49, možná uvidím. A on kouká na mě, takže to byla chyba, nedobrý on naštěstí. Nestihl zareagovat, nebo nabíl? Ne, nenabíjel, tak jenom nestihl zareagovat. Nesnul. No, zase dostávám přes dvě městě. Koukám. A pomalu tomu lítají náboje, přijde. Má subjektivní... subjektivní pocit. To jsem si teďka všiml. A... I see. OK, tenhle ten bounce byl nic jiného než štěstí. Uh, elevace je problém. Máte jenom 13 stupňů. To znamená, že někdy máte problém dát dělo nahoru tohle byl přesně jeden z těch, jedna z těch situací, kde ten problém nastal. Tady jsem zcela upřímně miskliknul fire button. Bylo velký, velký jako neštěstí. Naštěstí to ST mě bouncelo, naštěstí ta chimera mě mysla. Tady jako přežívám v podstatě jenom jako neschopností nepřátel, ne by byl tenhle stroj nějak dobrý. To ST je špatné. Um, vidíte, jak prostě vypadá armor ST proti ST. Do mantletu, do mantletu jste schopni bouncenout, teďka jsem bouncenul vysloveně, abych pro vás viděl, jestli bude probít do mantletu. Jinak, co jde udělat, najedete prostě na bok, uh, STAčko má extrémně slabý boky, dáte mu hečko. Nemáte ty hečka vůbec silný, máte nějakých, ani nemyslím 300 alfu, ale kolikrát vám to stačí. Potřebuji finishnout to hečko. Aha, Laurel, he, dobrý. No, každopádně nevyhráváme nevyhráváme. Tady ten stroj má v příštím peči dostat nějaký buffy a teďka si úplně nejsem jistý jaký. To mi taky můžete napsat do komentáře, ale slyšel jsem o tom, že má dostat nějaký buffy. Myslím si, že jsem i o tom dělal krátký videjko, kde jsem na Discordu ukazoval novinky, ale bohužel, bohužel si to nepamatuju už úplně přesně. Nechci tady mystifikovat. Tak to se ještě můžeme po tady té bitvě podívat na ten Discord a na můj komunitní server samozřejmě, odkaz v popisu, kde je růmka s novinkama, se všema aktualitama ohledně Blitzka, takže tam kouknem. Jsou tam přesně takhle líky, co bude třeba v příštím peči a tak. Takže všem doporučuji být na našem Discordu a sledovat novinky, ať vám nic neunikne. Tak ten panter tam najel líčko. jolíčko. Ten panter nevím, co dělal. Dopne. bohužel mě dopne uh, tady byl problém, já jsem nemohl jít dolů, protože tady, tady přede mnou tam v té uličce uh, byl tank, bylo tam to pady kill čo? viděl jsem ho tam, jak se nám rozjel, než se despotnul Oh, tak 2500 damage první na damage, uh, můj tým opět zase nebyl úplně A uh, prostě STAčko no, nejste s ním schopen pořádně potáhat bitvy takhle bych to řekl Uh, já se teda ještě ve velmi rychlé rychlosti podívám na ten Discord, uh, otevřu si tady novinkovou runku, uh, oznámení nikoliv novinky, a tady, když scrollneme dostatečně nahoru, ještě víc nahoru, ještě víc nahoru, um, STA Turret 20%, 20%, 20 mm buff a Mantlet buff. To znamená, uh, budete mít lepší armor na věži, reálně možná budete schopni něco ocinkat uh, tou věží, uh, hrát trošku na hulldown, uh, což by nebylo vůbec špatné, kdybyste mohli aspoň občas píknout, uh, využít těch 10 stupňů deprese, píknout někde věží a být schopni aspoň něco málo odrazit. Um, takže v příštím peči bude STAčko lepší, než kdy bylo, ale myslím si, že aby ten stroj byl opravdu kompetentní, tak uh, by to chtělo třeba 5, 5,6, 5,7 sekund reload, uh, nebo 55 maximálku třeba, Ně, j, ještě, ještě něco maličko tomu chybí. Um, každopádně, paradoxně, že ten stroj není vůbec uh, jako dobrý statisticky, jsou, je hrozně moc lepší strojů, tak se nehraje zas tak špatně, protože máte tak nějak všechny předpoklady uh, metka, všechny předpoklady metka, aby se hrálo příjemně. To znamená, máte OK pohyblivost, máte docela v podí gun, handling a máte 10 stupňů deprese. což jsou atributy, které aspoň pro mě dělají z metka příjemný metko na hraní. Takže ačkoliv tenhle ten stroj není dobrý, nejde s ním moc na stříle damage, nebo jde to špatně, protože nemáte DPM, -ko, spotkáváte prostě bitvy, kde máte v enemy týmu RAC, vys, uh, vys, ta první bitva. Tam toho moc neuděláte, pokud ten hráč ví, co dělá. Ale dá se s ním zahrát a není to a zas takový voprůz ho hrát. Takže uh, toliko k STAčku. No a to kamo je, jenom taková třešnička. Takže tak, tohle to by bylo teda STAčko. Můžete mi určitě do komentářů napsat váš názor na STAčko, jestli se mnou souhlasíte, nesouhlasíte, uh, po případě. Uh, jestli máte něco dalšího na srdíčku, Budu moc rád. Všechny komentáře čtu, i když na ně třeba nezare, nezareaguju. Takže se aspoň o ty nejlepší z nich. Takže smeš, smešněte mi tam ten koment. Stejně tak mi tam smešněte odběr se zvonečkem a lajčík. Budu moc rád. No a já vám děkuji za sledování. Díme se u dalšího videjka nebo streamu. A taky mi můžete do komentářů napsat váš nějaký další tip na další tank do středy strašných strojů. Už jsme jich udělali docela hodně. Dochází mi nápady. Vaše nápady mi budou velice nápomocné. Díky. Ahoj.